To řeknu OX a lidová píseň Tota Helpa s názvukem Ravelovýho Bolera. Tak prosím pěkně. A já jsem ze Slovenska zvučenca. V Čechách jsou lepší hudebníci než na Slovensku. Já si myslím, že na Slovensku jsou lepší hudebníci než v Čechách. Na Slovensku máme zásadné gesto, aby to bylo na kameru, zásadné gesto, keď se něco řeší, toto. V Čechách je... Kluci, propojte ty dva světy. Svět toho folkloru a svět toho moderního beatboxu. My jsme vybírali dlouho a zdá se, že ještě chvilku vybírat budeme. Zkusíme zabrousit do vod folklorních. Nechte se překvapit. Já jsem neustále překvapovaný Olix v tom smyslu, že dělají věci, které jsem nikdy neviděl. Myslím si, že už jsem toho viděl poměrně hodně. Ale oni přesto dokážou najít něco, co mě úplně prostě odbouraj. Náš československý pozdrav zní Jazz práci. Dámy a pánové, All X. To, co jsme byli včera a trochu to, co jsme dnes. Někdo víc jsme a někdo víc nejsme. Někdo jenom jsme, někdo jsme jenom a někdo jenom nejsme. Takže žádný z nás úplně není a každý zároveň není úplně. Jde jen o to, kdy je lépe víc být a míň nebýt a kdy je naopak lépe míň být a víc nebýt. Ostatně my chceme být pořád. To je to nebo mojej voli. Len za jedným, srdiečko nás bolí. Válečnou hruzu nějak odlehčil, tak bych v první řadě chtěl říct, že vám to ukrutně slušelo. Když jste sem vlezli, to bylo prostě nádherný. Ten Matrix, to je prostě výborný. Je to zase další příklad toho, že vaše nápady jsou nevyčerpatelný. Doufám, že se nám ještě, nebo že budeme mít možnost v dalším kole ještě udělat něco podobného. Bylo to velmi působivý. Podobně to na mě působilo, podobně smutně jako Jirka Zoniga s husličkama. Takový jsem měl stísněný pocit. Děkuji vám za to, bylo to moc hezký. Ono vám to teda, musím říct, opravdu ukrutně slušelo, ale mě naprosto dostal ten názor a ten obsah. To, co jste měli na sobě, myslím, není až tak úplně důležitý, ale bylo to úžasný. Už jste se dostali tímhletím
do úplně jiného prostoru. Vy jste někde jinde, vy jste mimo kategorii této soutěže, ale já musím říct, to bylo performance, který bylo strašně se člověka dotýkalo a velmi chytře vymyšlený. Mělo to svůj obsah, to bylo hodně dobrý. To bylo fascinující, jak se tu atmosféru přenesli vlastně i na porotu, protože porota mluvila a jak z nich padaly ty slova, tak já jsem se přistihl, že jsem dělal. Jakože mají, znáš to, jaký to, ano, all in.